pokračujeme vydat z dílny světa baseballistů. V dnešním videu se podíváme na cvičení na ramena s malými váhami. Nutno podotknout, že u menších dětí, pokud tohle budete chtít praktikovat, tak doporučuji menší váhy ideálně začít jedním kilem, nebo případně může alternativa být vzít si třeba 3 baseballové míčky do ruky a udělat to s tím. U těch, co už jsou více zdatnější, tak použijeme 2 kila. To už zase třeba 3, 4 a více kilo už není úplně vhodné, protože opravdu se soustředíme teď na ty malé svaly, na ty rotátory, které nám drží ty ramena pohromadě. Vybrali jsme si 9 základních cvičení a v ideálním případě doporučujeme tady tohle cvičení opravdu dělat víceméně každý den. Jo, není to nic náročného, pokud to uděláte dohromady, pokud jste to schopni udělat v kuse, tak vám to zabere do 10 minut. Více to opravdu nezabere. Samozřejmě můžete zabrat více, pokud si to rozkouskujete nebo nejste to schopni udělat dohromady v kuse celé. Začneme teda první cvičením. Můžeme to nazvat takovým klasickým téčkem. Stejně, důležité ještě říct, stejně jako u těch gum, soustředíme se na to, ať břichem držíme celé tělo pevně a zasetujeme si ramena tak, aby byly ve správné pozici a držíme je pevně. Takže první začneme téčkem, začínáme od boku od nohou a zvedáme nahoru. Důležité je, abychom drželi ruce rovně, tím pádem zvedáme pouze rameno a snažíme se jít do úrovně rukou z rameny, ať nejsme někde nahoře nebo dole, ať opravdu se zastavíme tady nahoře. Jo, takže to máme první. Další, co je, tak je taková pozice, říkáme tomu, že to někdo Bčko, někdo Y. Začínáme už zepředu od nohou. Teďka v téhle fázi si ale kdyby chytíme činku tak, abychom palcema směrovali nahoru. Jo, tím pádem se zase zafixovaná ramena a jdeme teďka už do 45 stupňů. Jdeme přímo před tělo, nejdeme do strany a znovu 45 stupňů. Znovu narovnané ruce a jdeme do úrovně s ramenem. Jo, takže odsud od nohou, tady nahoru a dolů. Třetí cvičení, to už se posuneme, zase začneme před tělem a teďka budeme ruce zvedat před tělo. Tady u tohohle důležité je rotace. Jo, takže znova začneme palce nahoru, jdeme před tělo nahoru, jak v horní pozici, tady v té pozici úrovní ramen, vytočíme palce dolů a zase to stejné. Jo, dole, jak se dostaneme, tak ty palce vytočíme znova nahoru. Takže palce jsou nahoře, palce se točí dolů, palce jsou nahoře. To je třetí cvičení. Čtvrté, mnozí to určitě znáte jako rozcvičku. Postavíme se tady do této pozice, kde jsme nahoře. A v téhle chvíli setujeme ramena dolů. Jo, tady ono, pokud by to už byla těžší váha, tak už zase trošku i nebezpečné zase chodit úplně dolů. Jo, to teď opravdu nechceme, cítíme opravdu na ty ramena. Takže tady z téhle pozice se dostáváme sem. Jo, a jsme opravdu zase v rovině s ramenem. A ruce máme do 45 stupňů. Tohle máme další, to máme čtvrtý, budeme se podívat na pátý. Páté cvičení, my se zaměříme na rotátory, na rotace ramena. Dáme se vlastně do stejné pozice, takže ruce jsou v pravém úhlu před tělem, v rovině, lokety v rovině s ramenem. O co se jedná, tak je to klasická rotace ramen dolů a nahoru. A určitě doporučuji, aby tam byla i zakomponována rotace. Jo, to taky je to důležité, protože pokud jakmile hážete, tak nehážete takhle dolů. Opravdu se snažíte dostat tady do té pronace. Tím pádem chceme i tady v tomhle cvičení, můžeme to nazvat i kompenzační cvičení, chceme opravdu to obsáhnout i veškerou tu rotaci. Jo, takže tady z téhle strany začínáme palcema dolů a v tu chvíli, jak jdeme nahoru, tak vytáčíme palce, aby palec směřoval za tělo. Jo, takže když to projdeme, tak jsou to tyhle rotace. Dobrý, to máme pátý, pojďme na další. Znovu zapojujeme do toho palce, teď začínáme před tělem s tím, že palce směřují k tělu. Jo, takže takhle překřížené ruce před tělem, palce k tělu a rotujeme ven. Jo, znovu teď tady v téhle fázi snažíme se někde tady v tomhle momentě uprostřed před tělem, to jak kdyby rozevřít od sebe. Jo, takže zase znovu končíme v pozici, že mám palec směřuje ven. U toho je opravdu důležité, aby ty ruce zůstaly rovné. Pokud ty ruce pokrčíte, tak to bude vypadat všelijak, a už se zapojete něco jiného, co nemáte. No, takže opravdu narovnané ruce, zasazené ramena a jdete. To máme 6. Sedmé cvičení, postavíme se, rozkročíme se tak na úrovni ramen, do lehké atletické pozice, lehce se pokrčíme kolena, lehce se předkloníme.
Ve podstatě je to to stejné, to, co jsme dělali i s gumou. Jo, takže začínáme tady v této pozici. Máme zafixované lokty, loktama tlačíme do žeber, palce k sobě a vytáčíme ven. Jo, takže znovu je tam ta rotace jakoby ven. Jo, tady je to jednoduché opravdu, ale snažíme se opravdu držet ty lokty u těla, ať zabírají jenom ty ramena. Pokud se to bylo sedmý, tak to půjdeme se podívat na další. A bude to trošku podobné jak ten předtím, akorát s tím, že teďka už se nyní opravdu předkloníme. Začínáme v pozici, že pustíme ruce dolů. A to, co vlastně děláme, tak se dostáváme tady nahoru. Jo, tady opravdu, jak se dostaneme až do té krajní pozice nahoru, tak se snažíme opravdu cítit i ty lopatky. No, tady opravdu už fakt zabírají ta zadní část, takže je to něco podobného jako ty gumy. A ještě máme to poslední deváté cvičení, kdy teďka to pojedeme každou rukou zvlášť. Začínáme s činkama podél těla, respektive vedle těla. Začínáme s tím jakoby nad matem, jdeme tady nahoru před tělo, přitočíme činku k hrudi, zpátky a dolů. Druhá ruka to stejné. Je opravdu tady u toho, co je důležité, tak když se dostaneme do té vrchní pozice, tak v tuhle chvíli se hýbe ruka jenom v oblasti lokte. Jo, takže opravdu to, tady tahle část od lokte po rameno zůstává v jedné rovině, takže opravdu jenom tohle děláme. Tohle bylo 9 základních cvičení s činkama na ramena. Opravdu je tohle strašně důležité, protože to posiluje ty malé svaly, ty drobné svaly, které my potřebujeme k tomu, aby ty ramena se zastabilizovaly, aby opravdu byly silné, aby mohly podávat ten co nejlepší výkon. Děkujeme za sledování, tímto se s vámi loučím o další epizody s činkami. Děkujeme, že nás sledujete, sledujte dál, dívejte se určitě na náš Facebook, na náš Instagram, čtěte náš blog a budeme se těšit v další epizody. Zase v baseballistu Tomáš Ondra a za Tomek za kamerou. Čau.